Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kdo se těší na Vánoce? Ale vzhledem k tomu, že jsou až za dlouho, tak si zpříjemníme čekání s adventním kalendářem s Actionou. A jo, pozor, obsahuje to spoilery, takže pokud si to chcete koupit jako dárek, tohle video přeskočte. Tak jo, 24 okýnek, vidíte někdo jedničku? No na tom červeném pozadí to jde hůř vidět. Tak, dvojku máme tady. No, paráda tady trošku líp. Taká se nám schovává tady v rohu. Jo, takovýhle mejdlíčko ve tvaru vločky. A ve 4 nemám nic. Co 5? Bude tam nějaký poklad? Řeknu vám, kde to tady pěkně stuha. A tady něco máme. Refreshing shower gel. Tohle, 6, mám jí. By se mi možná hodily silnější gelový nechty na takovýhle otvíračky. Počkej, hned vedle, to bude easy. Zajímavé. Malé úzké okýnko. Třpytky. Pelníček na nechtíky. Vítka? Kde pak tě mám? Bad Crystals. Škoda, že nemám vanu. Někomu to daruju. 10. Tu máme hned tady. Takováhle roztomilá čistící houbička. Co 11? Jak pak na tom je? Krémík na ruce. 12. Taky úzký. Ale řeknu vám pěkně, blbě si do toho leze. Další pytlíček. Exfoliant Face Pack. Tohle vypadá moc dobře, na to se těším. Tak jo, 13, nešťastné to číslo. Čelenčička.